버니.
Vaše magnificence, paní prorektorko, dovolte mi, abych vám na dnešním slavnostním shromáždění představila ty, kteří úspěšně zakončili svá studia na právnické fakultě Univerzity Karlovy a stejně tak úspěšně splnili všechny podmínky pro přiznání akademického titulu magistr. Dříve než tak učiním, ráda bych k absolventům pronesla několik slov. Milé kolegyně, milí kolegové, za několik okamžiků vám Univerzita Karlova udělí titul magistr. Je nejen formálním potvrzením vašeho vzdělání a vaší odbornosti, nýbrž i výrazem pouta, které vás bude s touto univerzitou a její právnickou fakultou spojovat natrvalo, i když jste status studenta ztratili okamžikem vykonání státní závěrečné zkoušky. Fakulta si za svůj cíl klade, aby její absolventi ve svém profesním uplatnění prokazovali nejen odpovídající znalosti a dovednosti, ale aby byli především nositeli a propagátory duchovních hodnot, na nichž je právo založeno, jako jsou svoboda, rovnost, právní jistota či spravedlnost. Máme důvěru ve vaše budoucí profesní působení a jsme připraveni a ochotni kdykoliv pomoci při doplňování a prohlubování vašich znalostí a rozvíjení vašich schopností a dovedností. Od vás jako absolventů očekáváme věrnost humanistickým tradicím Univerzity Karlovy a oddanost hodnotám, které vám byly během studia vštěpovány. Obojí je předpokladem toho, aby se vám právo vaším prostřednictvím stalo nástrojem směřujícím k naplnění ušlechtilých ideí individuální svobody, stability naší země a mezinárodní harmonie. Dnes v období panujícího konceptu právního státu si intenzivně uvědomujeme, že právníci by měli s právem nakládat v duchu principu starověkých římských juristů ars boni et equi, tedy ve smyslu vyváženého umění správného, spravedlivého a dobrého zároveň. Jen tak je možno spojovat právo s pozitivními lidskými hodnotami a vymanit je z ponižující úlohy pouhého instrumentu utilitárně pojatých a rychle se střídajících politických zájmů. Naplnit tento požadavek v praxi není jistě nějak snadné. Ten, kdo se o to pokouší, naráží na často rozporuplný vztah mezi právní normou a její aplikací, tedy na otázku, jak má být právní pravidlo uvedeno v život právě v onu chvíli a v onom jedinečném případě. Je to starý, ale stále aktuální problém vztahu práva a spravedlnosti. Proto každodenním rozhodováním přispívejte cílevědomě k tomu, aby se toto napětí snížilo, aby se právo a spravedlnost přiblížily. Mezi vámi nejsou jen ti, kteří se budou věnovat aplikaci právních norem. Někteří, a stává se to nyní daleko častěji než v generacích předchozích, budete povoláni k práci na utváření nových právních pravidel. Věřím, že i bez tohoto připomenutí si uvědomujete, jak nesnadným a v mnohem komplikovaným problémem v demokratickém státě je vytváření dobré a funkční právní úpravy, dobrých a funkčních fungujících zákonů a jak významným nástrojem v této tvorbě je srozumitelný, jasný a významově čistý jazyk, v němž jsou právní normy sdělovány jejich adresátům. V neposlední řadě stojí před vámi zcela nové a dosud nezvládnuté úkoly, se kterými se vaši předchůdci nesetkávali. I dneska, 10 let po vstupu České republiky do Evropské unie, patří přizpůsobení českého právního řádu a právní praxe evropskému unijnímu právu ke stále aktuálním a současně nejsložitějším problémům. Společnost, možná více než pro absolventy jiných fakult, před vámi otevírá stále další a další sféry uplatnění. Je to pro vás příležitost a výzva, ale také závazek a odpovědnost.
Výzva, v níž budete ostatními profesemi s vysokoškolskou kvalifikací bedlivě sledováni. Nezapomeňte, že vaší povinností je posilovat důvěru v právo hlavně u neprávnické veřejnosti. Úspěšným řešením nelehkých otázek pomocí práva přispějete ke stabilitě právního řádu a můžete posílit pocit důvěry lidí ve společnost. Ovšem velké možnosti, které se vám nabízejí, skrývají také mnohá nebezpečí, povrchní úspěch a relativně snadný vzestup. Nenechte se jimi nikdy zlákat. Vaší povinností je být služebníkem práva ve všech jeho podobách. Nikoli sloužit prostřednictvím práva k prosazení individuálních, dílčích či okrajových zájmů. Na závěr mi dovolte připomenout humanistické poselství naší dávné i velmi nedávné minulosti. Musíme každý bránit svou svobodu, ale nikdy nesmíme zapomenout bránit svobodu a práva ostatních. A nyní mi dovolte vaše magnificence, abych vám absolventy právnické fakulty představila jmenovitě. Jsou to páni a pánové. Paní a pánové. Natálie Bechtinová. Veronika Klepalová. Jan Píza. Adéla Stec. Ivana Suchá prospěla s vyznamenáním. Jiří Svintek, David Šostok, Anna Šipulová, Vojtěch Šmíd, Jana Špotová, Radka Štibingerová, Andrea Štíbrová, Dagmar Šulcová, Pavel Šutka, Štěpán Tichý, Robert Toldy, Jana Tomicová, Monika Trojanová, Markéta Tulačková, Pavla Vacková, Dalibor Válek, Lenka Valentová, Aneta Vávrová, Jan Veselý, Tereza Věžníková, Petr Vita, Karel Vlček prospěl s vyznamenáním, Klára Vestrik, Petr Zátopek, Tereza Zavadilová, Martin Zigmund, Igor Žižko. Milé ráda tlumočím jejich žádost a prosím, abyste ze své univerzitní pravomoci vyslovila souhlas s tím, aby všichni jmenovaní byli na dnešním slavnostním shromáždění prohlášeni magistry Univerzity Karlovy. Spektabilis, paní proděkanko. S opravdovým potěšením jsem vyslechla vaše slova, že zde přítomní studenti fakulty právnické splnili všechny požadavky, aby mohl být udělen titul magistr. Mile ráda proto vyhovuji vaší žádosti a ze své akademické pravomoci dávám k tomu souhlas. Nihil obstat. Vás pak, honorabilis, pane promotore, žádám, abyste přečetl promoční sponzi, přijal od absolventů promoční slib a předal jim diplomy. Scholare clarissimi, examinibus creatorum, qui magisti nomen ac honores consequi student, doctrinam explorandam lege constituta sunt cum laude superatis. Nos adistis desiderantes ut vos honore in hoc solemni consensu ornaremus. Prius autem fides et danda, vos tales semper futuros, quales vos esse ubi dignitas, quam obtinueritis, et nos vos fore speramus. Spondebiti sigitur.
Primum vos, huius universitatis, in qua magisti gradum ascenderitis, piam perpetuum memoriam habituros, eiusque res accrationes quod poteritis, adiuturos. Dein, honorem eum, quem in vos culaturusum integrum in columem quae servaturos. Et postremo, doctrinam iuris qua vos nunc poletis, in pigro labore culturos, et in vite usum et cum raita conversuros, ut equitas iuris ac iurici qua salus civitatis continetur, quantum i vobis est semper conservetur. Hec vos, ex anniversari sententia spondebitis ac police bimini. Itaque nihil impedit, quo minus honores, quo obtinere cupitis, vobis imperciamus. Ergo ego, promotor rite constitutus vos, ex decreto ornis mei, magistros creo. Creatos renuncio, omniaque magistri jura ac privilegia in vos confero. In cus rei fidem, hec diplomata, universitatis Caroline sigillo firmata, vobis in manus trado. Vaše magnificence, paní prorektorko, spectabilis, paní proděkanko, honorabilis, pane promotore, profesores et doctores, vážené a milé kolegyně, vážení a milí kolegové, drazí rodiče a blízcí, vážení hosté. Je pro mne velkou ctí a zároveň milou povinností pronést tento slavnostní okamžik několik slov, jménem čerstvých absolventů Právnické fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Dnešním dnem se pro většinu z nás definitivně uzavírá jedna životní etapa. Úspěšně završujeme studentská léta, která pro nás byla spojena se značným úsilím, spílí a trpělivostí, ale zároveň i s dávkou bezstarostnosti a studentské pohody. Nebyla to léta vždy jednoduchá,
Chvíle naplné napětí a nervozity byly střídány nejen pocity štěstí a radosti, ale někdy i pocity smutku a zklamání. Univerzita nás však naučila nevzdávat se ani ve chvílích beznaděje a nikdy nepřestávat bojovat. Dovolte mi, abych v tuto chvíli poděkoval především Právnické fakultě Univerzity Karlovy za poskytnuté univerzitní vzdělání v oboru právo. Děkujeme univerzitě, jejíž prestiž některým z nás umožnila absolvovat studijní pobyt v zahraničí. Poděkování patří všem pedagogům, kteří nás naučili, že právo je víc než jen pouhý soubor právních norem, ale že se jedná o systém ucelených a logicky uspořádaných pravidel, vystavěných na spravedlivých principech a hodnotách společnosti. Děkujeme i všem ostatním pracovníkům fakulty a celé univerzity za jejich pomoc, ochotu a vstřícnost. Bylo pro nás velkou ctí studovat na nejstarší univerzitě na sever od Alp a na východ od Paříže. Na univerzitě, na které se právo vyučuje od roku 1348. Na tomto místě bychom však nikdy nestáli bez náležité opory našich nejbližších, kteří nás po celou dobu studia morálně a materiálně podporovali. Děkujeme proto všem rodičům, prarodičům, sourozencům, životním partnerům, přátelům a ostatním blízkým osobám za projevenou podporu, za to, že při nás stáli i ve chvílích, kdy my ztráceli i tu poslední naději. Děkujeme vám, že jsme u vás vždy našli zázemí a chvíle pohody, které nám dodávaly optimismus a sílu ke studiu. Poděkování patří nejen všem přítomným, ale i těm, kteří se dnešního slavnostního aktu bohužel nemohli zúčastnit nebo již nejsou mezi námi. I vám vděčíme za náš dnešní úspěch. Na stejném místě, kde jsme před 5 lety složili slavnostní imatrikulační slib a vydali se společně vstříc poznání studentského života, se dnes naše cesty rozcházejí. Je svobodným rozhodnutím každého z nás, jakou cestou se vydá. Vždy bychom však měli mít na paměti důvěru, která byla právnické profesi společnosti svěřena, a získané univerzitní vzdělání by nemělo sloužit pouze našemu soukromému hospodářskému prospěchu, ale mělo by přispívat k budování dobré přítomnosti a dobré budoucnosti naší společnosti. Vážené a milé kolegyně, vážení a milí kolegové, přeji nám všem, abychom v budoucím životě obstáli se ctí a s pokorou mohli vzpomínat na dnešní den. Den, kdy jsme se stali právníky.
Se ti dá dá, jo. Děkuju moc. Hosté, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní oslavě velkého úspěchu naší Berunky. A dovolte mi, abych za vás ještě jednou popřál hodně napřed tyto řeknu profesního a samozřejmě i osobního života, nebo osobního života, spoustu štěstí a se jí daří.
Samozřejmě to teď přijímá roli, kterého to čeká za chvíli, takže doufám, že No a jinak většinu vám řekl pan promotor, jistě jste mu všichni rozuměli, tak jako já. Takže já si zvednem číše a popřejeme na zdraví všem. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Magistry. Já bych vám všem chtěla poděkovat, že jste přijeli, vzali jste si dovolenou, vážili jste dlouhou cestou. Velice bych chtěla poděkovat za podporu celé mojí rodiny, hlavně rodičů, kteří to se mnou ustáli a to uznávám velmi krušné. To bylo. Nejenom pro mě samozřejmě, že mám pocit, že byste to prožívali stejně tak. Neméně. Poslední dobou taky milému, který se o mě stará. Chtěla bych poděkovat taky jeho rodičům, Vinicentu. Babičce s dědou, všem. Chtěla bych vzpomenout taky na babičku Věru, která tady nemůže s námi být, nicméně vysvětlí na ní velmi. A chtěla bych vám popřát dobrou ruku. Snad vám bude všem chutná, snad se vám to bude líbit a příjemně odpoledne. Já se s tebe zbavám. To se není možné. O, jsem Záňo! To není možné.